předjezdec. Čus. Čau. Co? No, dělali jsme kolo teďka na tý ráno první. Dělali jsme kolo na tý první ráno. 3 minuty, píči. No, byli jsme první, no, přední. Mi dochází pití, kámo. Já mám tady flašku ještě pro tebe. Chceš jí tam dát teďka? Až pod ní. Dobrý den. Díky. Takže to máme 45, jo. Tak hodně štěstí, kámo, hezky tak se jo. Povoz, no. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1 a podjedem. A je to 60, levá 1, 40, levá 1, minus dlouhá rozbitá, 80, rozbitá, 80, horizont polevu 50, levá 1, minus 60, levá 2, minus neřeš. 2 minus neřeš, 50. Levá 1 do pravý 1. Váže levá 1. Váže levá 1, 50. Pravá 1, 60. Pravá 3 klouže. Pravá 3 klouže tady. 40. Pravá 1 neřeš, 60. Levá 3 neřeš. 60, levá 3, neřeš, 80. Horizont, probrzdi pravou, jedna brzda, brzda pravá 5. Horizont, probrzdi pravá, jedna brzda, brzda pravá 5. Do levý, jedna utáhne konec 3. 3 konců, tahle, neřeš. 40, pravá 1, 50. Pravá 1, neřeš. A 40, levá 3, utáhne 5, tamhle dole. Pozor, utáhne 5. Utáhne. Pravá 4, tamhle. 50. Levá 1, 50. Horizont, pravá 1, skočí, 50. Pravá 1, skočí tady. 50, retardér zleva. 60, levá 1, do pravý 1. 30, levá 2, minus, neřeš. 40, levá 1, 40, pravá 1, na most, 30. 1 na most, 30, pravá 1, 40. Tyhle to. Levá 2, do pravý 5, odboč, tady. Levá 2, tamhle. Do pravý 5, odboč. Vykruž, pravou 6, vykruž tady a do levý 6. Do levý 6, 40. Levá 4 skočí na hlavní. Jo. Až tam, tam, tam. Dobře. Tak, teď jsem se trochu ztratil, sorry. Pravá 6, odboč. Pravá 6, páčka, odboč. Hezky. 50, horizont. 30, brzda, brzda, levá 5, neřeš.
50, 4, 50, levá 1, 100, horizont po pravu, 40, horizont po pravu, 40, levá 3. A je teď? A tady levá 3, 80, pravá 2, 60, pravá 2, 60, horizont pravá 1, 40, retarder zleva. A 40, horizont pravá 2, minus, 50, 2, minus, 50, levá 1, 100, levá 2, do levý 3, neřeš, kámo. Levá 2, do levý 3, neřeš. Tady 3 neřeš, 50, levá 1, do pravý 1, 100, do retardéru zleva. Za ním máme pravou 2 tady, 60, horizont po pravu 40, horizont hned levá 2, tady hned levá 2. 5, 60, pravá 1, neřeš, pozor, je tam auto asi, pravá 1, neřeš, a 50, pravá 3, přes horizont cíl, kámo. Výborně. Jsi dobré, ne? Co? Jo. Nějak tady moc, vole, s tím vaříš. Někde brzdím brzo. A kvěduješ s tím tady nějak? S čím? No, přeřazuju kolik se, kolik tam, no, máš kvaltů? 15. To je vejtřaska. Půlky, vole. Ne, to bylo pěkný, ne? Jo. Co toto? V tý...